Takže čau lidi, já zítám u tohoto videa a tohle bude poslední díl za dnešek. Úplně teď to myslím ale vážně. Úplně poslední, 9. a zítra budem, jestli natočím 10. budem slavit první 10 dílů na tuhle hru. Ok, dáme start, tady máme plnou energii. A není to pravda. A co teď? Mám 30, můžem jít do toho. Jdeme. Jdeme do něčeho, který nevím, co je. Vyupgradená kočka versus dvě kočky. Wow. Dvě koček tady bude dost. Jo, jsem řekl. Nebo si mám poslat FD Guda? Ne. Tak, děkuju se, kam máme to vyhraný, asi je. Doufám, že tady na mě nic nevybachne. O, je nukový, ale. Počkat, tak co to je? Klokan. Proč to je klokan? To jsme se docela naštvali, jo? Lidi, 9. díl a je tady klokan. Nebo možná 9. díl a prohrajem to. Jo, já nukl... Jo, je mrtvej! Skoda klokan, co? Skoda! To máš motorovka, hned. Bum. Králíček maličké, Fire. A už tady nejsou žádný. Tak pojďte, zničte to. Už. Vyhráli jsme 1000, teda 11 200, wow. Uvidíme, co bude dalšího. Japamika, nevím, co to je. A nejspíš Kuba. Kuba je taky stát. Jdeme do toho. What? My máme 84 toho energie. Jdeme ještě do toho, nevím, co je. Ale jdeme do toho. Oh, je to na pláži. Kočka versus kočka. Duel. Vylepšená kočka versus dvě kočky. Dvě kočky vylepšení versus dvě kočky. Tři kočky. Čtyři minuty už natáčím. OK. Tak.
Tak jen to porazit ne. Tak to není problém. Doufám, že jsem to neutratil za nic. Je 11 000 životů. Slun! No, já to srandu. Ale ne! Rychle. Oh ne, oni už jdou dál. Rychle, posílám všechno, co můžu. Tak, rychle. Ale ne. Ne. Rychle, fajn, maští se. Fajn. Tak. Jsem trochu posatitána. Tam je na to expert. Vidíte? Je silnej ten titán? Boom. Na jednu ranu, lidi. Na jednu ranu. To je smola, že? Tři slon. Já ty si už ze země srandu. Dva slony. V jedné hře. Další slon je dole. Dinosaurus za to. A pojď, doraž to už! Jo! 11 500, jsme na to... nová kočka. Novou kočku. Ale je to bez special, takže to znamená, že to bude za jídlo, že? Kung fu ket. To bude další jako za level. Kolumbie! Aha, teď je Jižní Amerika. Jdeme ještě do Kolumbie, lidi. Já jdu ještě do Kolumbie. Nevím jak vy, ale já jdu do Kolumbie. Kočka versus kočka. Kočka versus dvě kočky. Jak to může dát? Lepšá kočka versus panáci. Kočka. Panáci. A teď tuning kočka. A tahle kočka. A
ještě celou Jižní Ameriku a budeme potom na měsíci. A měsíc tam je boss fight. Když ho porazíme, porazíme chapter 1. OK. Tak pojď, zničte to už. Ne, já jsem to vyplýtval na nic. Ale ne. OK. Tak pojď, zničte to už. Nějaký boss snad nebude. Jak by jsem to asi možná prohrál. A byla by. A to vy nechcete, že? OK. O, boxerky! Boxerka je tu. Ale ne. Vyhráli jsme! 1800! Wow! Já se těším, až budu mít ten měsíc. Brazílie! Potom možná Chile a tak. A 35. Já to možná ukončím. Kde jsme začali? Jo. Odtaď jsme začali jako... Začátek videa a po Brazílii. Takže já už se tady rozloučím, takže mějte se krásně u dalšího videa, teda u zítřejšího videa, čau. U nové epizody je zítra.